pro sliby jsem se rozhodl, protože ne, že bych nebyl pohyblivý člověk, docela jsem akční, ale přesto se rokama stalo, že jsem nebyl schopný některý, ne mého soudu, handicapy na sobě opravit, takže v oblasti břicha jsem měl pocit, že to není úplně ideální, jako když mi bylo 20, proto jsem se rozhodl pro tuhle metodu. A upřímně jsem šel i za doktorem, kterého znám, za panem doktorem Krejčou, a když jsem se nakonec dozvěděl, že je věz vizáž, tak to pro mě byla skvělá kombinace. Nezbýváme, než potvrdit, že si Petr Kotwald vybral správně mezi všemi ostatními metodami, kterou se liposukce dá provádět. Právě tu laserem asistovanou Slim Lipo. Protože tato metoda se mně osobně líbí zvláště z důvodu, že je velmi šetrná vůči pacientovi a přináší daleko lepší výsledky v nesrovnatelně kratším čase. Říká se, že mužský hůř snášejí i rýmu. Tak v tomhle případě musím zase říct, že teda rýma je horší než Slim Lipo, teda pro mě aspoň tak. Rýma obtěžuje víc dní a mám pocit, že se mi i hůř spí po tomhle zákroku. I při tom zákroku se mi spalo celkem pěkně a po něm jsem se cítil strašně brzo, naprosto v pohodě. Takže musím za sebe říct, že rýma je teda rozhodně horší než Slim Lipo.